Kolik je pohlaví? To je něco, co se strašně moc řeší a všichni v tom mají strašný guláš. Takže ahojte, tady Jenny a po delší době tady máme zase nějaký vážnější video. A to video chci dělat o druhách pohlaví. A rovnou vám řeknu, kolik podle mě pohlaví je. Pohlaví jsou oficiálně zdravě dvě. Muž a žena. Pak existuje ještě intersexualita, ale to je vlastně něco, co se stane fakt málo kdy. A je to takzvaný třetí pohlaví, kdy člověk má rysy jak muže, tak ženy. Ale týká se to spíš genitálí, ne chromozomu. Prostě máme chromozomy, které dělají muže, máme chromozomy, které dělají ženu. A když je někdo intersexuál, tak má například dělohu, ale pindík. A to je vlastně to takzvaný třetí pohlaví. A tím to končí. A mnohdy slyším názory, že je kolem 100 pohlaví. Těch pohlaví je snad 71, někde jsem četla i 72, ale to nejsou, prosím vás, pohlaví, to jsou genderové identity. A to už je něco jako takový sociální konstrukt, nebo jak to nazvat, a to je prostě to, jak se člověk identifikuje. A na tom podle mě není zas tak nic špatného, protože tím nikomu neubližuje. A pokaždý, když třeba politici říkají, že se tady někdo snaží zavést 71 pohlaví a že to je úplně na hlavu, tak jenom prostě si říkám, to nejsou pohlaví. Pohlaví je něco jiného. Pohlaví je gender. Jako máte transsexuála a transgendra. Transgender mění svůj gender a to je vlastně takový toto vnímání sama sebe. A transsexuál mění svý pohlaví, protože sex znamená pohlaví. Když se kouknete do vašich občanek, tak tam nemáte napsaný gender dvojtečka, máte tam napsaný sex dvojtečka. Takže ano, tohleto slovo od S znamená vaše pohlaví. A to všechno ostatní, to vám nedokážu ani vyjmenovat. Sama jsem v tom měla guláš, ale prostě mezi tyhlety gendry se počítá snad i to, že se někdo identifikuje jako transžena, nebo že se někdo identifikuje snad i jako homosexuál, nebo neumím si představit, co všech těch 71 věcí je. Tady jsem vám našla fotku, kde to máte vypsaný a někdo se může identifikovat, že je prostě jenom genderfluid, někdo se může identifikovat, že je prostě trans, jinak genderfluid, mě to prostě strašně zní, jako že se někdo cítí jako ovoce. Ale ne, je to prostě, že se chvílema cítí jako žena a že se chvílema cítí jako muž. Nebinarita. A nebinarita je vlastně to, že se někdo neidentifikuje sociálně ani jako žena, ani jako muž. A není to tím, jakoby, že není to tak, že on tvrdí, že jeho pohlaví je nebinární. Jde o to, že binarita znamená takovýto vnímání samo sebe, buď jako muže nebo žena. A já jako transžena jsem binární. Já jsem binární a vnímám se prostě jako žena. A člověk nebinární, ten se nevnímá ani jako žena, ani jako muž. A proto se používají ty slova tej, tem. U nás se to může různě předabovat na ono, oni a pak prostě ten člověk o sobě mluví jak o věci, v češtině to zní opravdu divně. A někdy to je prostě fáze, jako třeba u Demi Lovato, ta se nějakou dobu taky cítila nebinární, ale teď se převzala, že je she, jakože prostě ona. Došla i na Halloween za Sněhurku, což mi přijde jakože úplně mega ženský. Ale je spousta lidí, co jsou prostě nebinární strašně dlouho, ale prostě v češtině to opravdu zní prostě zvláštně, když o sobě někdo mluví jako bylo jsem, šlo jsem a tak. Ale jediný, co já jako člověk, co se snaží být chápající a tolerantní, je to, že to prostě budu akceptovat a nebudu na ty lidi hnusná, i když sama jsem tomu dlouho nerozuměla. To, co mě pomohlo pochopit nebinaritu,
byla třeba Frankenstein z Monster High, protože ona byla vyrobená z částí mužů i žen, tak se neidentifikovala ani jako jedno pohlaví. To je něco, co já si prostě řeknu, jo takhle, a hlavně díky tomu jsem to pochopila. A lidi říkají, že ohledně toho strašná propaganda, ale podle mě je to na jednu stranu dobrý. Furt se říká, že se dětem cpe homosexualita, transsexualita a tak, ale podle mě to není tak, aby dětem se říkalo buď homosexuální, buď transsexuální. Podle mě jde o to, že dětem říkají, existuje i něco jiného než normy, na které byly zvyklí tvoje rodiče. Líbí se ti kluci asi kluk? Nejsi zruda, nejsi ničím špatný, prostě tohle existuje. Necítíš se jako holka, i když ti rodiče říkají, že holka jsi, nejsi ničím špatná. Prostě tohle existuje. A mě jako dítěti by tohle strašně pomohlo, protože já jsem se jako dítě nenáviděla a vyžrala jsem se na 150 kilo, protože jsem prostě nechtěla přijmout tu roli kluka a to, že mám žít v nějakým genderu nebo pohlaví, v kterém se necítím. A když vždycky mám nějaký video, fotku nebo tak, tak mi tam lidi napíšou, že jsem blázen, že existují pouze dvě pohlaví. A já na to prostě odepisuju, no ano, a já jsem žena. Já o sobě netvrdím, že jsem kaktus nebo tak. A vidím spoustu vtipů, kde je napsaný, že když jdeš na ultrazvuk a doktor se snaží být tolerantní, může ti třeba říct, že budeš čekat helikoptéru. A jako jo, těch pohlaví je hodně, ale patří mezi to rozhodně jiný věci než přístroje a dopravní prostředky. A já prostě nechápu někoho, kdo se nad tím může zasmát. Prostě ten, kdo se nad tím zasměje, prostě někdo, kdo o té problematice jenom slyšel, ale vůbec ji nechápe. Je to můj názor, je to takové moje vysvětlení, něco jsem si o tom zjišťovala a hodněkrát se mě ptali na můj názor na nebinaritu a tak. A takhle bych to asi jednoduše shrnula, že je prostě hlavně rozdíl mezi genderem a pohlavím. A to je asi všechno, co bych vám k tomuhle tématu já za sebe mohla říct. Můžete mi napsat, jaký k tomu máte názor, jestli jste ho díky tomuhle vysvětlení nějak změnili. A tak. A rozhodně nechci tím, že dělám tyhle videa, někoho nutit k tomu, aby si změnil pohlaví. Protože člověk, co je spokojený se svým pohlavím a spadá prostě do toho mainstreamu, že je prostě cisgender a je straight, tak má strašný štěstí, protože nemusí prožívat to, co my. A v poslední době se to prej strašně cpe, ale to jenom proto, aby se lidem, jako jsme my, ulehčil život, protože jsme dlouho žili v nějakým jakoby stínu a postraní a nechtěli jsme se projevovat a měli jsme z toho prostě špatný pocity sami za sebe a prostě když máš bad feeling ze sebe, tak to je prostě život na nic. A podle mě se ty lidi snaží to nějak ulehčovat a ano, hlavně je to teď i populární prostě všude dávat. A taky mi někdy přijde přehnaný, jak je to prostě ve všech seriálech, že v každém seriálu teď musíš mít nějakou lesbickou postavu, nějakou trans postavu a tak, ale na druhou stranu já mám prostě ráda, když vidím nějakýho zástupce své komunity prostě někoho jako jsem já i takhle ve filmech a že se o tom mluví. Když jsem byla dítě, tak jsem znala jenom jeden film, kde byla prostě transsexualita a pak ještě vyšel druhý. A já jako dítě díky tomu filmu jsem se cítila, že prostě ty pocity, které já mám, nejsou špatný. Ale teď v poslední době už mi přijde, že to je takový zastaralý a hodně se jede i ta nebinarita a takový to, že jsou trans kluci, ale i tak se líčí a prostě je to strašně otevřený a tak. A podle mě prostě, když se cítíš jako kluk, tak nevím, proč používáš ten make-up, to tě strašně furt jakoby vhání do té role, že jsi žena, ale zase každý má ty svoje věci a jsou i transgejové, kteří chtějí být drakvíni a prostě vystupovat a líčit se a proti tomu samozřejmě taky nic nemám, protože co je víc mužskýho než transkluk,
který se živí tím, že se převlíká za ženskou, protože se tou ženskou opravdu necítí a bere to jenom jako formu umění. Taky na to můžete pohlížet touhletou stranou a názorem, ale je prostě pravda, že dřív trans lidi byli buď hodně feminní nebo maskulinní a snažili se prostě ze sebe všechno to druhý pohlaví, které museli žít, vypudit. A dneska je to takový víc otevřený a tak. Navíc všichni říkají, že dneska je hrozná doba a podle mě doba není hrozná. Naopak doba se snaží být hodně tolerantní, ale i tak se najdou lidi, co jsou prostě proti tomu. Tak. A to by asi z tohohle videa stačilo, řekla jsem vám svůj názor, jak to vidím. Dejte mi do komentářů, napište mi teda do komentářů, jaký na tyhle ty věci máte názor vy. Samozřejmě neexistuje 71 pohlaví, existují dvě pohlaví až tři, i když to vlastně není pohlaví, to je vada jakoby vrozená. Když se chromozomy spletou, tak vzniká i transexualita, že prostě chromozomy se nestřetnou a mozek máš jinak nastavený než tělo. Není to prostě, že si to vybereš, ale o tom už mám další videa, to bych se opakovala. A mějte se krásně. Dejte mi vědět, co si o to myslíte. A mějte krásný den, suchozemci. A uvidíme se příště zase u dalšího videa. Tak ahoj.